Dios. Dios. Takovou krásnou atmosféru, jakou dáváte celý o srdce vidí vrátí. Oni slyští a díky za pozorání. Ale! Ale! To je masakr, Láďo, co? Jaký jsou naše lidi? Jaký jsou naše lidi? Samozřejmě jsou nejlepší. Ahoj! Vladě Křížek, dala jsem se z roce 2009 rugby. Jo, slyšela jsem tady to správný tvrdý slovo. Kdybyste chtěli něco od Creightonu, zkazují vám.